Tak vážení, máme tu předposlední reakci. A to na WWE Championship match AJ Styles versus Shinsuke Nakamura. Uběhlo zhruba 10 minut. A musím říct, že ten zápas je hodně dobrý. Jenom strpeníčko. Jsem kontroloval dveře, kdyby náhodou. Ale... Come on! A to se vymstilo Stylesovi. Jinak už je slyšet, že venku se rozjíždí doprava. No taky máme za 3 minuty 5 ráno, no. Tak není divu. Kolínko, dobře. Suplex. Furt Nakamura vede. Jo, jinak už se odehrály všechny women's match a Carmela nikde. Což je divný. Že by si to třeba nechávala po WrestleMania třeba. A co se týče SmackDown Women's Championship meče, tak to dopadlo, no. Prostě, že New Orleans není zrovna to pravý místo pro streaky. Jo. Čili Asuka prohrála. Její první prohra. Jo, jinak už na mě jde únava. Jsem usínal před 20 minutama. Ale probrala mě reakce Tyrona Magnuse na zápas Undertaker vs. John Cena. Hezky si hodil na to kolínko Styles. Já jsem zvědav, jak zvládnu večer posilovnu, když budu spát jenom 4 hodiny. Jsem fakt zvědav. Styles Clash? Ne? Hezky k provazům, přes provazy, nekopačka, loket, jo. Hezky si ho vzal na záda. Ještě ne. Takže se ho posadil na třetí provaz a dal mu kopačku. We could have a new WWE champion.
Jsem vyvlíkl. Mu chytil nohu a kopl do té druhé, spíš do kolene. Submission a zrovna na to koleno, to nechceš. Trojúhelník. On má hezky v tom trianglu, až mu tam dal pár petard. Stajal jsem to vypadá v lodě. Powerbomb? Dobře on. Submission for both Nakamura and AJ Styles. You gotta wonder how much has been taken out of these two superstars. You see Styles just gingerly getting up, trying to stand up, and now AJ cut. AJ's back in no condition. AJ might have been thinking about trying to utilize a Styles clash. With the left. But again, the Nakamura, the injured left leg. Nakamura posted momentarily to deliver the kick. And obviously he's paying for it right now. Both of these competitors showing the wounds of battle as this match progresses. And Nakamura trying to chase some life into that leg. And now putting AJ Styles up across the top rope. I don't know. I'm about to pull this off. Zase do kolena. Ty vole, už jsem si myslel. Chyběla mikrosekunda a on to prohrál. Teď bude.
450 splash. Jo. Mu tam dal ty kolena. A stejně mu to bylo předplatný. Asi přijel autobus. Jo. Nebo trolejbus. Hezky zpomaleně. A rovnou na ty kolena. Jo. Sakra bych spal. Prostě už nejsem zvyklý na ty noční akce. Si zrovna vyměňují rány. Styles a ten jeho přemet a kopanec a teď dostal od Nakamury ze zádu koleno. Takže to byl Signature. Teď se chystá Kinshasa. No, ale otázku je, jestli se mu to povede. Ne. Co? Styles Clash. Teď mi ale řekněte, na co je ten Royal Rumble. K čemu je jako? Když ani Asuka a ani Shinsuke nevyhráli. Zase na druhou stranu aspoň nemáme tu jistotu, že ti vítězové vyhrajou na vrstvány. Ale jako... No jo, no. Tak to vypadá, že si Nakamura na titul jen tak nesáhne. No jo. Ale
sportovní chování. Jenom bacha. Protože tady se může stát všechno. Třeba heel turn. Kdo ví? Ty vole, on si ještě klekne. Já to čekal. Já to čekal. Tak ten mu dává bídu, ale. Co? Jako jaký hadrový panák? Že by mu dal teď Kinshasa? Jo. No. Tak jako teď nevím, co si o tom mám myslet. Ale zrovna v té chvíli mě to napadlo, že k něčemu dojde. Že si k němu klekl. To už vyslalo ten signál, že k něčemu prostě dojde. A došlo. Heel turn. A jo. Tak jsem fakt zvědav, jak to bude tohle pokračovat. Teď nás bude čekat poslední reakce, a to na Universal Championship, takže tady to končí a bude pokračovat v příštím videu, takže zatím čus.